viděl, proč to mnoho je bavno, no bavno nějaká to dlouho vreme. A vlastně ta stylizace těch figur, toho interiéru, cituje přesně jako vlastně stylizace těch obrazů z té doby, kvůli které se pracovala. I tu dnes si u nás důmite, no stylná figurita je stylná rávota v tom si viděl. Ideja bude, da je svrzeno s všičkou prostě s minulotovrejme i moje sušky nějakou.